Ahoj, mám tu možnost otestovat univerzálku od Fisheru s označením Compro. Lyže pro celodenní lyžování je vhodná pro lehce pokročilé lyžaře, kteří ocení dřevěné jádro, které se postará o dobrou výkonnost i odolnost lyží. Jsem celkem zvědavý, jestli lyže splní požadavky na poměr cena výkon. Tak jdem na to. Dneska nám konečně vyšlo počasí. Testujeme od rána. První jízda na těchto lyžích byla vyloženě na ledovém povrchu, kdy v nižších rychlostech drželi krásně. Ve vyšších rychlostech už mi přišly trošku nestabilní, takže tam do vysokých rychlostí na tvrdém povrchu bych se úplně nepouštěl do velkých věcí. Teďka po nějaký hodince nám terén změknul, kdy už i ve středních rychlostech lyže poměrně hezky držej. Takže uvidíme, jak se budou chovat za chvilku. Všeobecně bych tenhle ten model doporučoval hlavně začátečníkům, protože to jsou poměrně pohodlné lyže, které odpouštějí chyby, nekopou hnedka člověka, netrestají ho za každou chybu, tak pro mírně pokročilý lyžaře, který hledají nenáročnou lyži pro celodenní lyžování.